Pro naši firmu ocenění kvalitní firma znamená především odlišení se od konkurence a zároveň takový jakoby návod pro zákazníka, jak si najít tu správnou firmu, tu, která mu dodá materiál včas a v potřebné kvalitě. Naši zákazníci vnímají toto ocenění velmi pozitivně. V podstatě jim umožní právě najít si tu správnou firmu. To znamená, je to pro ně jakási jistota, že již někdo s naší firmou spolupracoval, byl spokojen a získal tu svoji terasu, plot či obklad v potřebné kvalitě a potřebném čase.